ale asi padne. Jeď, dojdu. No to mi otevří, vole. Navíc vede. Já nevidím. Ježišmá. Ty vole, lete, jmena jim řekl. PZDL 100 ZPS 8 na místě události. Bývalé družstvo před koncem Hošťálkové, příjem. Takže tam je možný, pojďme na to se jedná. Takže ty kvačelky. Mám přijet na něho? Tady přijet. Jo, Miro, jo? Jo, jo. Miro, jo?
451, když se přijem.
oni telefonovali. Teďka za mě. No, to bylo. No, to bylo. No, to bylo.